Pane Audi, proč vlastně je Atmos? No, Atmos je takový vlastně vzpomínka na to, jak jsme tu jeskyni našli, protože zprostřed kopce vydechoval je obrovské oblaka páry. A protože se pohybujeme na řecko-albánské hranici, tak jsme hledali nějaký takový řecký název a to je Atmos, takový mezinárodně srozumitelný název téhle jeskyně propasti. Co bude pro vás, abyste řekli, byla to úspěšná expedice? Víte co, tak obecně objev jeskyně, jakékoliv jeskyně, tak objev jeskyně znamená tu jeskyně nějakým způsobem opublikovat, popsat a především vyrobit mapu, zaměřit ji. A my tedy děkujeme nadaci Neuron za to, že poskytla tu nejmodernější techniku na to, na zaměření, na vytvoření 3D modelu těch jeskyní, což je lidarový skener. My bychom měli získat jakoby excelentní data z toho zaměřování této jeskyně. Získáme nějaké mračno bodu, na základě kterého potom uděláme 3D model té jeskyně. No a tenhle tu mapu, vlastně z toho můžeme vyrobit mapu, ať už je to řez či půdorys, tu využívají celá enkláva dalších vědců, protože speleologie to je takový obecný jako vědecký obor, ale na nás je navázáno biologové, geologové, hydrologové, to je šílená škála vědců, což odkazuje i na členy naší expedice, tam když se podíváte na ty funkce, tak opravdu tam máme zastoupenou velmi pestrou škálu tady těch vědců, to je někdy velká legrace s nimi spolupracovat. Ale ta mapa, ta musí být pro všechny, protože to je to, s čím oni pracují prakticky všichni. Takže základem vlastně objev je akreditován až ve chvíli, kdy vyrobíte kvalitní mapu. A nadace Neuron je tam ta, která vlastně dala ty podmínky pro vytvoření absolutně nejlepší mapy. Já můžu klidně říct, že vlastně nikdo z České republiky nemá tuhle tu techniku, kterou by dokázal vlastně postoupit o ten kruček dál v tom 21. století a vyráběl 3D modely pomocí laserového skenování. Tak to teda obrovskou radost, to ani člověk nevěděl, že jsme takhle mohli být užiteční. A já když jsem se dozvěděla, že to je vlastně, že jde o velké termální jezero, tak jsem z toho měla velkou radost, že jsem si říkala, že se tam budeme moct chodit koupat. Jak to je s tím koupáním? To asi ne. Bohužel na dno k tomu jezeru je potřeba slanit těch 100 metrů. My jsme o tom jezeru ze začátku vůbec nevěděli, až poté, co jsme sestoupili. Dokonce jsme se domnívali, že ta propast není tak hluboká, takže až druhý den jsme si vzali delší lano a slanili jsme na dno Atmosu a tam jsme zjistili, že je teda gigantické jezero, na které nejsme schopni dohlednout na druhý konec toho jezera. A jezero zatím nemá žádný název ještě, takže to jsme nechali otevřené. No a ještě poslední otázka, syrovodík. Tam to asi musí jako ne úplně příjemně vonět. No samozřejmě, musíme si dávat pozor na to, aby koncentrace nepřekročila únosnou dýchatelnou mez, ale naštěstí jako dá se dýchat. Jsou místa, kde tedy detektory nám pískají velmi výstražně, že máme opustit, ale přece jenom vidíme číslo, které jasně říká, že pár minut tam můžeme setrat. Je to nebezpečný plyn.